A já vítám u intuitivního vzkazu znamení lva. A lva sluncem, lunou, venuší, po případě ascendentem. Tento výklad nebude pravděpodobně rezonovat s každým rakem, který klikne na tento výklad. A ty zprávy jsou víceméně vždycky specifické. To znamená, že vždycky se najde jenom ty, kteří to mají slyšet. Pokud s vámi nerezonuje, naprosto v pořádku. Tak intuitivní vzkaz pro lva. Tak máme tady perto osu. Perto osud. Hry a kosky jsou rozehrané lve. Nemůžete z této hry odejít. Budete muset hrát. Hrát až do konce. Všechno se to teď odvíjí od vás. Strategie. Plánování. Unavení, vy už nechcete hrát. Vy se nechcete, vy víte, že tohle je třeba udělat, že ta hra, kterou jste rozehráli, že je nutná dohrát, ale vás už ta hra nebaví. Protože mám takový pocit, jako kdybyste v této hře prohrávali. Přesně tak. No, vy máte pocit, že prohráváte. Vy cítíte určitou osudovost. Vy cítíte určitou osudovost, ale s kýmkoliv vy tady hrajete, protože hrajete tady proti osudu. A tak jste opravdu unavení, protože hrát se vám už nechce, ale vy víte, vy znáte pravidla. Vy znáte pravidla, že musíte hrát až do konce. Ale zatím to opravdu vypadá tak, že každý váš tah je neúspěšný. Že vlastně prohráváte a s kýmkoliv nebo proti komu vyhrajete, tak se zdá mnohem úspěšnější, mnohem silnější. Ale to, co vy nevíte nebo nevidíte, je, že vy jste teď opravdu rozhráli velice osudovou karmickou smyčku. A vy máte pocit, že musíte vyhrát. Ale ten omyl je takový, že vy vlastně musíte všechno prohrát. Vy musíte všechno prohrát lvi. Já vím, že to teď zní opravdu děsivě. Ale já nevím, jak to říct. Ono to jde proti totiž vaší nátuře. A já už to chápu. Protože vy cítíte větší osudovost. Vy to cítíte. Vy cítíte, že něco je vaším osudem. Vy to intuitivně víte. Vy jste opravdu začali hrát. A v téhle hře vy máte opravdu pocit, že prohráváte. Že uděláte jakýkoliv tah, nebo kdykoliv je na vás řada, tak máte pocit, že z toho tolik prospěšný nevycházíte. Ale jak říkám, vy budete muset všechno ztratit. A víte proč? Protože vy jako znamení jste velice soupeřivý, velice soutěživý, velice výkonný a velice vytrvalý. A to je i důvod, proč vy víte, že ta pravidla nikdy to nevzdám. Jo, nikdy to nějakým způsobem prostě nevzdám. Jo, dohraju to do konce, protože někdy ve vás je opravdu touha zvítězit. A s každým vaším příhozem vy ztrácíte. Jo, a zdá se jakoby soupeř. A někdo, tady ten soupeř kdokoliv nebo cokoliv proti vám hraje, jako by bylo silnější. Ale ono to v tom celé opravdu vězí a leží. Vy máte ztratit. Vy to máte prohrát úplně na plné čáře. Vy to máte prohrát úplně na plné čáře. Tohle je součástí. Tohle je součást vašeho osobního vývoje.
A je to velká, jakoby, je to pro vás velká lekce. Ale je to v podstatě pro vás osudová lekce, která vás do budoucna opravdu naučí jednu věc. Já vím, kdy odcházet. Já vím, kdy odcházet. Já vím, kdy šetřit síly. Kdy mám nastartovat motor a jít se hlavou proti zdi. Ale taky vím, kdy energie šetřit, to tak kompletně budu. A kde nehnu prostě prstem. Takže, jak říkám, vy jste se dostali do určité karmické křižovatky, kdy vy cítíte, že nemůžete teď to ustoupit, nemůžete vyjít, nemůžete dát pauzu, nemůžete vůbec nic. Ale jak říkám, někde ve vás je ještě tužba opravdu zvítězit nad tou situací. A vlastně vaše největší realizace a vítězství bude ve chvíli, kdy si uvědomíte, že to máte všechno projet a že to máte všechno prohrát. V ten den, nebo v ten okamžik, a se vlastně pro vás bude otevírat úplně jakoby jiná zkušenost. Jo, je tam jakoby se něco změnilo v rámci té energie. Jo, dokud vy tam máte tužbu, já potřebuji vyhrát. A někde nějaká skrytá tužba, já to možná ještě dám, jo, protože ten váš bojovný duch opravdu stále je strahodně silný. I když v realitě vidíte, že prohráváte. Ale dokud vy nepřijmete, že tohle prostě nechcete vyhrát vůbec, tak až teprve pak. A tady vesmír opravdu nějakým způsobem, nebo nazývejte si to jakkoliv chcete, tak až teprve pak vesmír tady zasahuje. A jak říkám, abyste dosáhli něčeho, co jste nikdy neměli, budete muset ztratit nesmyslné hry, nesmyslné lidi, neužitečné lidi. Jo, jak říkám, dokud vy budete chtít mít ten navrch v určité situace, dokázat si nějaký, jakýkoliv důkaz, cokoliv, kde prostě rozehráváte ty hry, tak věřte mi, že vás kdokoliv tady s vámi hraje. Řekněme, že s vámi opravdu hraje život a osud, tak vždycky vyhraje ten osud. Jo, vy proti tomuhle nemáte absolutní šance vyhrát. A tam se potom odvíjí jakoby úplně jiná cesta. Hodně jiná cesta. Ale dokud vy budete chtít opravdu vyhrát, také není šance, že to vyhrajete. A budete hrát tak dlouho, dokud ta víra, že byste mohli přechytračit toho, s kým hrajete, tak do té doby budete hrát. A bude vás to neskutečně vyčerpávat. Jak říkám, vy se máte naučit. Tato lekce pro vás znamená, já vím, kdy mám odcházet. Já vím, kdy stoprocentně se napojit a jít si za svým, kdy můžu, vím, že na to mám a kdy mi za to ty věci prostě nestojí, protože vím, že potom platím trošku jinou cenu. Takže jak říkám, ale vy jdete hlavou proti zdi. A je to cokoliv tady. Jo, ale tohle je pro vás, jak říkám, osudová karmická křižovatka, kde aktuálně prohráváte. A vy moc dobře víte, že pro ty, které tento výklad je určený, že už vás to vyčerpává. Jo, že už opravdu cítíte, že to nedáváte. Že tohle není úplně to, a co byste si přáli, nebo co byste chtěli hrát, ale vy víte, že to musíte dohrát. Jo, takže jak říkám, budete muset něco tady ztratit. A to je pro vás ve chvíli, kdy vy ty věci ztratíte. A tak já vím, že to zní jako klišé. Já vím, že to zní jako klišé, já to úplně nesnáším. Ale jak říkám, vy se ženete za něčím už strašně dlouhou dobu. A jak říkám, vy jste se dostali do osudové hry. Osudové křižovatky, kde budete ty věci muset ztratit. Abyste pochopili, kde investovat energii a kde ne.
A i když to zní jako kliše, jsou pro vás určeny úplně jiné věci. Ty věci, které pro vás určeny jsou. Ne ty věci, které pro vás určeny nikdy nebyly. Takže jak říkám, ať se budete lvě snažit hrát jakkoliv tuhle hru a hrajete proti silnému soupeři. Takže tam musí být opravdu absolutní přijetí, že já v podstatě nechci vyhrát. A já se vlastně těším na den, kdy já to prohraju. Jakoby přijmout tu porážku. Až přijmete tu porážku, tak věci se začnou lajnovat trochu jinak. Jo, možná překvapivě pro vás, ale i já ve finále u vás cítím jednu věc. Ono to bylo mnohem lepší než to, o co jsem tady v podstatě hrál. Vy to pochopíte až mnohem, mnohem později v této souhře. A přijde vám to potom později velmi absurdní. Ale do té doby, jak říkám, vy budete muset hrát. A jak říkám, jde o to nechat vlastně ty věci prohrát. A v ten den, jak si přiznáte tu porážku, prohrajete a odejdete, tak zpětně se potom někam dostanete. A tam, kde se dostanete, uvidíte, jak absurdní bylo opravdu si myslet, že dokážete tento souboj vyhrát. Protože to, co potom vy, k čemu vy se dostanete, bude mnohem smysluplnější, mnohem více naplněnější. A pro vás, to je právě ono, pro vás. To, o co jste se tady snažili, pro vás nikdy nebylo. Ale váš soutěživý duch a ta energie, já to zvládnu, já to překonám. Tak tyhle věci vám zatemnily jakoby úsudek, že tyhle věci jsou pro vás, jen to musí být tvrdší cestou. To vůbec není pravda. To vůbec není pravda. Protože pokud některé věci do vašeho života jdou strašně těžko, a tak ne v každém případě to značí, jako by musíš se snažit víc. Někdy to opravdu velice jednoduše znamená, pokud ty se musíš takhle trápit, aby si tyto věci měla a stále se snažíš získat pro sebe nějaký pozitivní výsledek, pak si vůbec neuvědomuješ, že tyto věci pro tebe nejsou. Protože věci, které pro tebe jsou určeny, tě nikdy neminou, i kdyby byly na kilometry vzdálené. Takže jak říkám, něco tady pochopíte až zpětně, co jste tady hráli a jak jste se snažili získat nebo být vítězem v této hře. Jo, takže hodně zajímavé. Zeptejte se svých andělů. Jste připraveni? Do několika měsíců. Dělejte kompromisy. Jednejte. Elmoria, probouzející se přítomnost. Hor, kosmická brána. A šekina posvátné. Jak říkám, vyhrajete proti něčemu strašně velkému. A jak říkám, já vím, že to teď bude znít hodně abstraktně, ale já mám fakt pocit, jako kdybyste hráli proti něčemu obrovskému, silnému
A teď nechci vás podceňovat, ale jak říkám, smysl této hry byl opravdu prohrát, ne vyhrát. Vy jste se měli nějakým způsobem odpoutat od nějakého výsledku, který jste očekávali. Jenomže, jak říkám, je to jako kdybyste šli hlavou proti zdi a stále snažili se nějakým způsobem vyhrát, i když se to tady platilo nějakou jako vyšší cenu. A jak říkám, vy si to v jednom momentě opravdu uvědomíte. Já nechci už hrát. Já to vzdávám, já to prostě dávám. Já to zhazuju. A v ten moment se začnou dít úplně jiné věci. Jo, všechno to ostatní opravdu spadne. Jo, protože, jak říkám, vy to poznáte ve chvíli, kdy o něco opravdu hodně velkého přijdete. Takhle uvidíte, že vaše manifestace D se blíží právě k vám. Jo, vždycky něco za něco, něco za něco. Jo, dokud se tohle držíš, bohužel. Jo, takže vy něco signifikantního jako ztratíte. Jo, a teď to nemusí být opravdu dramatické. Můžete přijít třeba o nějaký šperk. Nebo může se vám něco ztratit, můžete přijít o nějakou část peněz, jo, nebo něco takového. Ale jak říkám, je to něco za něco, protože věci, které jsou pro vás určené, k vám teprve potom přijdou. Ale vy budete muset zaplatit nějakou cenu, že o něco budete muset přijít. O něco, co aktuálně hrajete. A chcete z toho vytáhnout nějaký pozitivní výsledek. Nebo máte pocit, že v tom dokážete něco vyhrát, zvítězit, překonat. Jo, budu vítěz já, nebo já to prostě zvládnu. Jo? Takže, jak říkám, tady bude nějaká signifikantní ztráta, kdy se něco dorovná, ale jak říkám, jo, vesmír vám jako fucking love kryje záda. Protože věci, které jsou určené opravdu pro vás, vás neminou, ale vy budete muset něco obětovat. Něčeho se vzdát. I kdybyste opravdu teď a tady nechtěli, budete se muset opravdu lvi něčeho vzdát, aby vaše manifestace, věci, které jsou tedy pro vás určené, aby si vás našly. Jo, to je prostě výměna. Jo, proto já cítím perto. Jo, věci, které nemůžeš jakoby přechytračit. To znamená, že abys naplnila skutečně svůj osud, tak ty se budeš muset vzdát věcí, které se tvým osudem nemají co společné a stejně na ně lpíš. Takže obětuj mi tohle a já tě zavedu tam, kde máš být. Nebo dám ti něco mnohem lepšího, ale budeš mi muset obětovat věci, ke kterým se neskutečně jakoby pojíš. Jo, proto já cítím, že jste ze začátku měli pocit, že to vyhrajete. Nebo že jdete správnou cestou a z toho, z té situace něco vytěžíte. Jo, ale jak říkám, s kýmkoliv tady hrajete, abstraktně osud, tak nad touhle věcí prostě nevyhrajete. Jo, je to pro vás i taková jako obrovská lekce. Ale i zkušenost, jo? Bohatství, vnitřní jako vědomost. Takhle, nemáte se opravdu čeho bát, protože i když to možná zní tak trošku jako děsně nebo strašidelně, a tak je to všechno jakoby napojení se na špatné věci. Takže, jak říkám, budete muset s kýmkoliv hrajete dát něco, k čemu jste připoutaní, ale nejste jakoby v souladu sami se sebou. Takže, aby tyhle věci přišly, přijde nějaká ztráta. Buďte na to opravdu připraveni. Ale jak říkám, jo, cokoliv v té ztrátě je, s vámi nemůže jít. Nebo není v souladu s vaším osudem, s vaší cestou. Takže, jak říkám, já cítím, že přijde mnohem něco signifikantnějšího, co bude váš skutečný osud. Takhle, to byl váš intuitivní vzkaz.